Dobrý, tak čau, tady je tady ke Michal, vítám vás u třetího videa ze serveru Republic of Autor a teďka je pravda, že vycházeli hodně často videa, když jsme stavěli One World Trade Center a já bych se vám, a to bylo bez komentáře, jenom s hudbou na pozadí a tady to video natáčím, aby jsem vám to ukázal, malinko to zrekapituloval tu stavbu a chtěli jsme to nějak měli, aby jsem to měl zrekapitulovaný, jinak vidíte, že mám nějaký věci ještě, no. Včera večer tady unikl Herobrine tady odsa, protože někdo nebudu říkat kdo, tady já jsem to tam samozřejmě nebyl, to se přiznám rovnou, že jsem to nebyl, tady zničil tady ty dveře a Herobrine utekl, takže nakonec jsme ho tam teda dostali zpátky, ale tím tady naspawnovat pár zombíků, takže jsme tady museli vymlátit a spadla z jednou hlava, takže já se teďka půjdeme dolů, půjdeme do Paradise City a ukážeme si vlastně, jak ta stavba vypadá. Tam vypadá jinak. Mám takovou menší novinku. Třeba když něco napíšu třeba. Ahoj, jom tak. Vidíte, že jsem prostě builder tady na serveru. Díky Kevasovi, takže díky Kevas, protože za to, že jsem mu pomohl tady na autoru s tím obchodním centrem, tak ze mě udělal tady builder a všichni vlastně, kdo se na té stavbě podíleli a budou ještě podílet, protože to nemáme dostavěný, tak vlastně ze všech udělal buildery. A celý to tady bylo přeorganizovaný, ta na tady na seru, takže vidíte, že starý dvojčata, no to ne starý dvojčata, starý obchodní centrum dvojčata je Warp VTC jenom a nový obchodní centrum je tady, Warp New VTC, takže se nám rovnou portneme, Warp New VTC, tak už nás to portne za chvilku, tak a jsme tady, takhle to tady vypadá. Momentálně tady je... Co to tady vlastně? Jo, tady je budova číslo 7. Jo. Tady ještě není dokončená, nám ještě chybí střecha a vybavení na všech patrech. Plus ještě asi poslední dvě patra nám chybějí udělat. Tady takhle jsme v lobby. Takže takhle to vypadá. Tady jsou vejtahy. Ještě ani nevím, jestli fungují vlastně už. Tady jsou žebříky, takže to vede až nahoru. Tady vypadá, zkusím ty vejtahy, jestli už fungujou. Jo, fungujou. Už to Kevas udělal, takže dobrý. Půjdeme nahoru. Nedostaneme se teda šupé nahoru na střechu, ale... Počkej, já jsem vlastně v kreativu. Nevím, proč mám bodky. A já jsem vlastně v kreativu, tak já to tady nemusím chodit, jo. Takhle tady prostě vypadá, jsme jedno patro pod střechou. Vlastně tady nahoře už je potom střecha. Tady je... Je One World Trade Center, který jsme tam postavili, ale ještě chybí vlastně zařízení v patrech, plus stále nahoře zařízení v observatoři, jak už je to hotový. Většina z té stavby je na videu, takže kdo chcete, můžete se mrknout. Já půjdu zpátky dolů. A vlastně můžu lít, takže vám to můžu ukázat. Takže je to pohoda. Já půjdu ven. A vlastně vám to můžu ukázat, že... Tady pak časem přibude fontána, ještě tam není voda. Takhle to tady vypadá, to je ta budova číslo 7. Jo. Tady jsme byli, tady jsme se dostali, a tady takhle prostě ještě říkám poslední. To už ani ne tři patra, dvě patra. Jedno patro, druhý patro a střechu udělat. Dvě patra a střechu tady chybí a tady. Ground Zero samozřejmě. Severní věž, tady byla jižní věž. Tady je muzeum 11. září, to teda ještě není postavený, to máme zatím jenom takhle obrys. No. Asi tak, tady máme jenom takhle obrys prostě. Počkejte, já jsem musel na něco ještě mrknout. Dobrý. Takhle říká, by to takhle akorát zatím prázdný, zatím máme akorát jenom takhle obrys. I ta stavba tohohle je na videu, i tyhle ty stromy. To mě bavilo tady dělat. Ty stromy. Tady toho, to popravdě ani nevím, pořádně co je tady ty dvě, to je jedno. No a takhle to vypadá vevnitř. Říkám, ještě tady nějaký chybí, tady vlastně chybí ještě observatoř. Tamhle technický patro, to je tamhle ten pruh nahoře chybí. Vybavit a vybavení v každém patře. To nám ještě tady chybí. Jak tady lobby, to mám na videu. To jsme taky tady nějakou chvíli stavili, tady vidíte. One World Trade Center, tak to prostě vypadá lobby. Jo, tady to ještě povede dolů. Tady ještě budou podzemní patra, co jsou. Takže tak. Ale jo, říkám prostě,
No, má to sranda, no však. Pojďte se na video a uvidíte všechny ty strasti, faily, všechno, co jsme tady podnikli. Tady je schodiště. Tady je druhý schodiště. Tady jsou zase výtahy pomocí tačítek a tady jsou žebříky. Či já si použiju výtah, jestli už funguje. Aha, tak tady výtah ještě nefunguje, tak nic. Tak já půjdu tady nahoru, v schodech. Využiju schodiště. Já jsem si nepustil sopky, no tak to je jedno. Jak teďka jsem dotočil právě 47. díl. Já jsem si přepnul verzi z 1.8 na 1.7.2. Šel jsem hnedka tady natáčet z autoru. Takže dneska máme 1. října, půl třetí odpoledne, takže zase se můžete zrovna s tím, kdy tady to video vyjde. Ještě tady to možná vydám přednostně, takže prostě takhle. Jako vypadá každý patro. Jsem malinko šel nahoru. To vypadá. Nejúnavnější na stavbě tyhle ty budovy bylo asi tady to všechno vyplnit tady těma slebama. Je to jsou vlastně dvě vrstvy těch slebů, počkejte, já to zkusím ukázat. Aha, nemám permission, ale prostě vidíte, že to jsou prostě dva sleby jakoby na sobě, čili to bylo vždycky vlastně dvakrát kliknutí, aby jsme udělali jeden blok. A tady to prostě všechno vyplnit. To jako, no bylo toho fakt hodně. A nic, ale já prostě teďka slezu zpátky dolů. Zpátky do ground floor, vyslezeme a já vám teďka tu budovu ještě ukážu z vrchu. Je lak, omlouvám se, dobrý. Byl asi lak na serveru, tak to je dobrý, ale už. A půjdeme ven a ukážu vám ještě tu budovu, jak vypadá ze zhora. Střechu a to. Počkejte, bugy mě dveře. Dobrý. Tak jsme to ještě obkládali sklem a takhle to vypadá. Nahoru. Tak já ještě vlastně udělat to, jak se jmenuje, to vybavení těch pater každýho. Vysoký to je stejně jako dvojčata, takže 225 bloků, přesně. Tady takhle je střecha. Tyhle ty tři patra, ty budou potom na tu observatoř. Tyhle ty poslední tři. Tady je to technický patro, vidíte, prostě tady ještě nic není. To ještě potom budeme muset udělat. A tady je střecha, takhle to vypadá. Takhle. Tady vede anténa nahoru, tady jsme se snažili jakoby upevnění té antény, no tak. Nemůžu říkat, no. Takhle to vypadá nahoře osvětlení. A tady jsem přidal takovou designovou blbůšku, tu torčku tady. Všechno tady na videu vlastně. Pokaždé, když se tady děli nějaký změny, tak já jsem to natáčel, takže pokud chcete, podívejte se na video, co tě dá pěkný výhled. Sedmička, ty jsme na jednice vlastně. To jsem mu ty začátky, když to bylo do čtvrtky a pak jak jsme vyplňovali, jo, tady to vyplnit. Tady tu špičku, až tam do té špičky to vyplnit ledem, tyjo, to bylo něco. Teďka mluvím tady o tom pruhu nahoru. Jsme vlastně dělali vždycky vlastně jako první, to je vlastně první video hnedka ze začátku tady to vyplnit. Když jsme to dělali. Tyjo, to byla sranda, tyjo. No jo. Několik hodin, tyjo. Já jsem to počítal, pak nějak asi 4-5 hodin jsem tady strávil, jako já, že jsem tady, já, co jsem tady byl, tak 4-5 hodin tady probíhala ta stavba. Samozřejmě pak tady něco probíhalo, i když jsem tady nebyl, protože občas jsem ho musel odejít, čili jsem to nahrávání vypnul, však jste to tam viděli. Když jsem tam psal ke vlastně, že třeba na chvilku musím odejít a to. No a nebo jsem tady taky párkrát nebyl, když se to stavilo třeba, když se tady to obkládalo ještě tím sklem, tak to jsem nedělal já. Toho jsem nebyl. No, takže prostě ono. Ne vždycky, ale 4-5 hodin jsem tady já nahrál. Já jsem tady stavil 4 nebo 5 hodin jsem tady celkově nahrál. A teda jako musím uznat, že výsledek stojí za to. To výsledek stojí za to, no. Prostě. Jinak teď jsme na úplně jiný mapě. Vlastně ten warp ten je úplně někde jinde, čili pokud se půjdete z Paradise City, tak to nejde, že když se podáte, tak tady jsou nějaký budovy jsou. Tady jsou taky v Paradise City, ale v těch místech už by měly být dvojčata. A vidíte prostě, nejsme v úplně jiném světě. Vlastně ten warp to vás přenese úplně někam jinam. Takže to nenajdete, takže musíte vyloženě použít ten warp, čili ne? Nepište, kde to je, prostě napište warp new VTC, já vám to ještě ukážu v chatu, jak to vypadá. Takhle. Takhle to prostě vypadá a
Jo, takže zkoušejte to najdete to, že to tam ani není. No, nevím, jestli nám to. Já jsem začínal, když jsem tady byl na začátku netka, jsem vlastně tady to nejdřív byla vlna a pak jsme to proměnili za tady ty nether plotky. A východ slunce, na ten se chci mrknout. Mám nějaký lagy, kurňa. Když se zase srovnal, to je vlastně, jak se mi to tady generuje. Přece jenom není to pár bloků už tady to. Vygeneruj si mi až i tu špičku, kurňa. Vygeneruj špičku. Moment, ještě ztratil sedmičku, no to je skvělý. Ale to vypadá zajímavě ty hvězdy, a když takhle vychází slunce, to vypadá hodně zajímavě. Šup, anténu. Je, teď je zrovna velký lag. Už jsi vygeneroval anténu? Než jsem vygeneroval anténu, to se mi snad zdá. Šup, anténu já chci. Já se ještě udělám screen v rychlosti. Takhle, teď ztratím sedmičku. Tu je screen. A mám miniaturu do videa, takže je to zase dobrý. Mám miniaturu k videu. A prostě tak říkám. Nejvíc mě na tom asi bavilo stavět tady ty stromy, to mě fakt bavilo. Stromy a pak to vyplňovat. Tady, vždycky trávu, kapradí. A to je vlastně tady všude. I tamhle před sedmičkou. Tam vlastně vidíte. Ty, ale jestli to vezmu, kolik jsme tady strávili, všechno prostě. No, všechno to je na videu. Vždycky se tady stavilo, tak jsem to natáčel. Začíná hrát pěkná hudba, že já se ho zesílím. Dobrý. A tady. Vlastně tady ty stromy, ty byly úplně první, co jsme tady postavili, tyhle ty stromy. Ty vlastně byly úplně první netka ze začátku. A tady ta fontána. Je tady nějaká cruka, co to je? World Financial Center. Kuně, teď tady bude ještě finanční. To asi bude jenom překopírování, to vypadá. Jo, já jsem u vás říkal, že tady ty cedulky, to tady neplatí, že to je jako, kdyby to tady ťuch nebylo, protože to vlastně jenom používá World Edit, to je vlastně vidět, že to je jenom skopírovaný chunky. Prostě použil World Edit, skopíroval to a přenesl to tady do toho světa, takže žádný finanční centrum se tady stavět nebude. To je v Paradise City. Tam byl nějaký slep. Ten zbytečně tam je. No já to stejně nezničím, že nemám vika permission. Nezničím to no, nemám permission. Já tady pressure point jsem si sem dal, protože tady to nebylo přístupný ze začátku, tak jsem se musel dát pressure. Aby on to ještě není hotový. Kurňa, jsme to dostavili, ne? Už to ještě není hotový, jsme to tady dostavili. Kurňa. Aha. Ty jo. Tak to ne, když jsme to tady dostavili, proč to není hotový? A to je jedno. Stejně jako, že nevím, co je tady to ještě tady ten okruh, ten už tady je nějakou chvilku a ještě doteď jsem se dozvěděl, co to je, takže nevím. Ale, no, konečně mám anténu, vidím anténu, jupí. A ta točka moje tam kurňa není vidět, jo. Ta moje točka není vidět, to není fér. No, ale. A ještě to rozhodně není u konce, ještě musím vlastně postavit. Dvojku, budovu číslo 2, 3, 4. Ještě budovy číslo 2, 3, 4 musíme vlastně vystavět. Tady to taky nebude ještě, to je ještě hodně práce, nás tady čeká. Říkám, budovy 2, 3, 4, ty vlastně musíme postavit celý, ty tady ještě vůbec nejsou. V sedmičce udělat střechu a vybavení pater a v jedničce vlastně vybavení pater a observatoř. Plus to technický patro. Což tam je hodně velká sranda, protože tam chce ke vás použít redstone a já a redstone to nejde moc dohromady. Tady to bude hodně velká sranda, ještě tam je to technický patro. Na to se vůbec netěším. To s both faily. No nic no. Jinak, něco bych tady k tomu ještě řekl. Samozřejmě. Já si zpátky na spawn. Spawn. Zkusím se ještě mrknout, jestli tam ještě něco nebude novýho. Kaš. Taky můžu vypnout, že se mi stejně nezapnu. Mob Arena, Paradise City a to Quok tady už není. Sady už jo.
A za mě štve, že se tady zrušil ten survival nebo kreativku. Já se pak musím ještě ke vlastně tady se to nechce obnovit. Jo, tady to jsem zjistil teprve před nedávno, že tady je vlastně, že za čas, který tady nahrajete, dostanete peníze. Ten čas jsem tady teďka nahrál 16 minut, čili... Nějak asi 16 jsem získal. Měl jsem nějak 21, nějaká 37, takže 16 jsem získal. Ale to je dobrý, ale klok, on už jsem přece jenom přidal. A to je jedno. Offline. Clock shop. My stejně portne pod obchodní centrum. Před podruhý čat, aby tam jsou vlastně všechny obchody. No vlastně můžeš ukázat, že tam kilo zařídí na Vidíš, na to nemusí být velký. Nemusí. Já doufám. Tak teď se ho vidí. Jo. Dobrý, nemusí to být velký. A já jdu sem. Já jdu do severní věže a ukážu vám ty obchody, co tam vlastně přidal. Stejně si potřebuju nakoupit jídlo. Čili... Jsem skočil ještě v rychlosti. Já mě to nepustilo, mám logi teďka malinko. Dobrý. A jdem ven. Jdem ven a potřebuju si... Jaký lak. Teď je velký lak. Sátně napiju, když je lak. Dobrý, tak jo, lidi jsou zpátky, je to dobře, tak už je vyřešený a vidíte, že prostě tady ke vám zůstal dobrý nápad, že prostě tady zařídí obchod z autoru, takže tady třeba jsou na minerály. Prostě jde třeba pro diamanty. Tady se kupuje iron, zlato, lapis, redstone, emerald. Co pak tady máme dál? Tady je jídlo, takže... Tak tady máme kuřata, beef, já myslím kráva a... Ten... brambory, takže já zkusíme třeba brambory. A víte, dostal jsem jednu bramboru. Za dva, takže vlastně je taková výhoda, že to tady funguje, že to je dobrý nápad, kurna, to mě nenapadlo tady to vlastně udělat tady. Jo, takže prostě to je jenom taková malá vsuvka a já jdu zpátky. A ne, tam nejdu už nahoru, tam už to znám naspamět. No a zase jsme se dostali sem, kurně. Takže když tady natáčím, tak se dostanu nakonec tady před ty dvě budovy. Čím to bude? A tam je něco nevygenerovaného, sakra. To se zkusím brknout. To je. A je to tam, brambora je pryč. Onka se vlastně dá nakupovat a vlastně... Je to výhoda, že vlastně... Stačí tady chvilku B, dostanete na to peníze a za ty peníze si potom nakoupíte jídlo. Což je taková malá výhoda tady. A mi se to líbí. Jako je to fakt dobrý nápad tady to, co je fakt líbí. Tady půjdu nahoru. No. Co ještě bych vám tady ukázal asi. Vidíte prostě, tady to jsou ty budovy, ale vidíte prostě. To jsou ty budovy, které jsou i tam, ale vlastně to je jenom skopírovaný chunk, jo. Takhle je prostě uřízený, skopírovaný a tak. A když se podíváme vlastně za ně, tak tam nic nebude. No ne, že tam nic nebude. Bude tam, ale nebude tam, no. Tady by měla být díra dolů a za chvilku by se mělo vygenerovat nový obchodní centrum. A víte, místo toho se tady generuje Kevasův most. Takže je to úplně pozměněný, ale jinak, co to ty budovy, no. A prostě jinak, tak se půjdeme proběhnout ještě po Kevasově mostě. Kevas Bridge. Tady mám pocit, že bylo, není to tak. Tak tady to není. Co tady ještě máme? Manhattan. Jdeme na to. Možná by se mohl jít po chodníku, co? Je. Já umřu. Dobře, umřu. Tak to půjdu pomalu. A pak se vrátím do... ...do dvojčata a zkusím se nám nakoupit víc jídla. Ale něco se nám nakoupím, asi se nám nakoupím to kravý maso.
Když na to musel, a to se možná mohu udělat hnedka, co? A nakoupíme nějaký maso, že to, co jsem měl z 11. září, tak to už jsem dojedl. To prasečí, takže jsem to jedl vlastně někde teďka nedávno, myslím, že včera nebo předevčíra. Šup, otevřít, dobří. Ahoj, nepustte mě tam. Potřebuju to, potřebuju to. Počkej, já můžu spět, když mám takhle málo jídla. Já myslím, že to je vždycky do tří, ne? Teď mám dvě a pokud můžu sprint, a počkejte, já se nakoupím maso. Zkusíme nakoupit aspoň třeba půl staku. Peníze na to mám, takže to je dobrý. Dobrý, krojíme se. A je to tam. Ještě, že mě to nevyhodilo za spam. To je mě docela štvalo. Co je tady? A nějaký spam. Nic to není. Prasečí spawn, no to je jedno. A co to skončilo tady? Co je tady? Tady jsou vlastně ty minerály. Co tady máme? Já se chci na něco mrknout. Jestli mě zajímá, jestli... Jo, tady to ještě taky není dostavený, tak já vás taky říkal, že někdy dostavíme tu sedmičku. Tam vlastně se nejde teďka dostat nahoru. Ale se chci na něco teďka mrknout ještě. Budu ven. Dobrý. Welcome to the World Trade Center. Jo, ještě vlastně, já vás představil tady špére. Takže, to vypadá takhle. No, představil. Tady osvětlení udělal, to je malinko jiný. A tady to. Vlastně místo zlatých bloků, kde tady to původně bylo zlatý, tak tady udělá takhle klej. A co myslím, že to možná... Jo, ale je to malinko zmenšený, není už to taková velká koule. A přesně to jsem se snažil taky postavit let's play. Teď díl, jsme stavili tu fontánu, jsem se snažil tady o to. No. Vypadá to trošku zvláštně to moje, ale to je jedno. Jo, on tady má ještě takhle dole pod tím. Říká, to je co? To je vlna. Ale jasně, on to má ještě takhle dole pod tím, já tam vlastně tady ty spodní bloky nemám, já to mám akorát na jednom bloku, že mi to tam drží. No a to je jedno. Není to takové lidi, já už to pro dnešek asi ukončím, nevím teďka sice kolik máme nahráno, ale podle mě už tam někde kolem ty 3/4 hodinky bude. Zase jsme skončili tady před těma dvěma budovama, ale to si myslím, že nevadí. To důležité, co jsem chtěl, tak jsem udělal, ukázal jsem vám vlastně, jak to teďka dopadlo a... No jak to dopadlo, jak to teďka tady vypadá na Altoru, řekl jsem vám nějaký novinky, plány do budoucna a myslím si, že to pro dnešek už fakt můžu ukončit. Tak jo, já vám děkuju za sledování a zase někdy, ahoj.